Začíná další díl pořadu s hejtmanem na rovinu. S hejtmanem Plzeňského kraje panem Josefem Bernardem. Dobrý den. Dobrý den. Pane hejtmane, vesnicí roku Plzeňského kraje pro letošní rok se stal Pačijov. Kdo vlastně vyhodnocuje soutěž Vesnice roku? Tak v Plzeňském kraji je to 9členná komise, ale já bych chtěl možná ještě při této příležitosti zdůraznit, že iniciátor této soutěže je Svaz měst a obcí, to je jeho hlavní zásluha a iniciativa. A on udržel řadu let, kdy tato soutěž je organizována v celé České republice, udržel tu tradici od těch prvních krůčků, kdy to bylo velice těžké tu soutěž zorganizovat, a myslím si, že dneska je to fenomén Vesnice roku, je opravdu soutěž a hodně obcí se snaží o to uspět. No a ta devítičlenná komise je složená z různých zástupců institucí, jsou tam Ministerstvo zemědělství, Ministerstvo pro místní rozvoj, tam zástupce Plzeňského kraje, Svaz měst a obcí, Spolek pro obnovu venkova a zejména bych chtěl zdůraznit, jsou tam i ti, kdo v minulých letech uspěli, to znamená starostové obcí, kteří získali titul Vesnice roku. Říkal jste, že mezi vesnicemi je zájem o tuto soutěž. Kolik se jich letos přihlásilo? V letošním roce se přihlásilo 16 obcí. My jsme z minulých let zvyklí na to, že to je trošku více, 20 až 25 obcí. A já si myslím, že je to tím, že byly volby, řada starostů se vyměnila, takže v tom příštím roce bude těch účastníků zase více. Jaká ocenění se předávají? Tak to hlavní ocenění je Zlatá stuha a vedle té Zlaté stuhy se ale předávají ocenění za práci s mládeží, za společenský život v obci a každé to ocenění má svoji vlastní stuhu. Je toho poměrně dost a ten vítěz tak získává 1 milion korun z Ministerstva pro místní rozvoj a 100 000 z Plzeňského kraje, takže je to i finančně si myslím velmi zajímavá věc pro obce. Čím letos zaujal Pačijov? No, já nevím, čím úplně tak tu porotu, asi vším, co musela hodnotit, ale já řeknu, čím zaujal Pačijov mě. Pačijov je samozřejmě velice úspěšný ve stavbách, realizuje řadu stavebních akcí, ale to bych nechtěl tady zdůrazňovat. Tím mě Pačijov ohromil je společenský život této obce. Tam opravdu ty obyvatelé jsou zvyklí na to, že jsou hrdí na svůj obec, často se scházejí při nejrůznějších příležitostech. No a je tam řada spolků a představte si například od roku 1903 je tam spolek včelařů. Od druhé světové války významná organizace Junáka, kterou já znám z pošumavského hlasatele novin, které vycházely na sklonku 60. let. Jsou tam velmi aktivní hasiči, jsou tam tři hasičské sbory. Je tam od druhé světové války Sokol, fotbalisté. Známe rally Pačijov, 40. ročník v letošním roce. No to je úžasný společenský život a za to zaslouží pačijovští jedničku s hvězdičkou. A proč si myslíte, že právě Pačijov je takto aktivní? Víte, já si myslím, že ten nejdůležitější prvek jsou představitelé obce. Starosta, jeho lidé z úřadu a tam je starosta Jan Vavřička, ten je nesmírně oblíbený. Já, když jsem tam byl na tom vyhlášení, na té slavnosti, tak s každým, s kým jsem mluvil, a těch lidí bylo desítky, tak mi říkal, jak mají fantastického starostu, jak lidi se snaží dávat dohromady. Dokonce oni chválí i ty předchozí starosty, takže ta Pačijov mě určitě štěstí na představitele obce, ale oni právě pana Vavřičku vyzvihují v tom, jak se snaží právě o společenský život. Takže ten asi nejhlavnější faktor je v tomto. Hodně záleží na tom, koho si lidé zvolí. Pane hejtmane, pocházíte z města nebo z vesnice? Já pocházím z města, z Plané, ale žiju už další dobu v blízké vesnici, v Nebílovském Borku, říkají se tomu Borky, protože Štinovický a Nebílovský, to je skoro jedna obec. A já jsem tam nesmírně spokojený, protože tam je podle mého názoru taky dobrý společenský život, mám fantastické sousedy. Navíc je tam prostředí, já si zejména cením toho, když něco necháte na zahradě, cokoliv, tam se nikdy nic nestratilo mě osobně. A za tu více než 10 let, co tam žiju. Takže mám i takový pocit velkého bezpečí v této obci. A když jsem cokoliv, kdykoliv potřeboval, tak mi stačilo zajít za farmářem, za starostou a vždy jsme se dobře dohodli. Takže já si život v Nebílovském Borku nemohu vynachválit. Vaše dnešní pozvánka bude právě z Pačijova, který se stal vesnicí roku. Podíváme se na ní. Milí krajané, já vás zdravím z pošumavské obce Pačijov, která je v tomto roce vesnicí roku Plzeňského kraje.
A pokaždý, když přijedu, když mě pozvou, tak se tu něco děje, tu bohatý společenský život. A dnes otevřeli nové dopravní hřiště v místní mateřské školce. První, kdo to hřiště otestoval, na koloběžkách byl místní pan starosta a já. A uspěli jsme a dokonce jsme dostali řidičský průkaz na koloběžky. Hezký den vám přeje hejtman Plzeňského kraje. Dnešní díl je u konce. Děkuji vám za rozhovor. Já vám děkuji. Nashledanou.